Tak koukej dolů a budeme si povídat, jo? Vyška dobrá. Vypínat se ještě nebudem. Ještě nejsme na silnici. Zatím pořád stoupem. Tam dá 20 metrů hloubku dobrý. Vidíš, kde jsme? Vidím, teď jsme na silnici. Tak se asi vypni, ne? Vypni se. Vypnu to, jo? Jasně. Tak. Takže Miloši, bude 30 na dolů, opás 30 na dolů. Takže ne, já se dotočím do směru nejdřív. Jasně. Tak jsem v dobrým směru, jdeme? No musíš se... Tak dobrý, zamávám, jo? Co to prasklo? Nic, to by přeskočilo na vodě. Co? Nic, na vodě jenom takový ten dobrý folder. Tak jedem, jo? Jedem. Takže 30 dolů. Tak. Up. Tohle by mohlo být 30 dolů. Thank you.
jsme tady.